Vánoce se kvapem blíží a proto se v sobotu 9. prosince děti v Domě dětí a mládeže Bučovice věnovali tomuto období. V několika hodinovém programu si vyrobili pod vedením pedagogů dekoraci vánočního stromečku, svícen, papírového anděla a naučili se také péct vánočku. Dětí se v tento den sešlo více a proto byly rozděleny do několika skupin, které se střídaly při jednotlivých činnostech. Takže zatímco jedni připravovali těsto a následně pletli vánočku, druzí pracovali na vánočním stromečku nebo andílkovi. Kde nebyly zkušenosti, ochotně pomohli vedoucí. V tento den nemohl chybět pravý vánoční čaj, nalévaný do speciálních vánočních hrníčků a kousek vánočky na ochutnání.